Tak co říkáte těm novinkám? Myslíte, že budou mít naději na úspěch? Já myslím, že jo. Protože jsou to písničky krásné, od srdce psány, to je vidět a cítit a slyšet. A až potom člověk uslyší po druhé, po třetí, po čtvrté, tak si to zapamatuje. Myslím si, že ano, že Tufaranka opět zase tímto novým CDčkem udělala krok kousek dál, aby opět potvrdila tu svoji oblíbenost mezi kapelami v tomto našem regionu, dá se říct, v celé naší republice. No a potažmo i v zahraničí jedničku, co by to bylo za Tufaranka Fest, kdyby nezazněli Mužáci, ale ještě předtím, Aničko, to musíme udělat, to je logické. Pojď prosím tě, musíme poděkovat, pojď trošku na světlo, neberu si na to brejle, ale snad to přečteme. Ty to přečteš skvěle, já teda taky, ale budu tě kontrolovat. Ne, je to tvoje, vy to pořádáte a určitě máte. Takže my bychom rádi, opravdu rádi, poděkovali oficiálním sponzorům festivalu, kterými jsou Jindřiška a Jaromír Nečasovi. Moc krát děkujeme. Prévia Brno, děkujeme moc, František Tomíšek. Amatov Strachotin, náš dobrý kamarád, Zdeňa Novák, děkujeme moc. Distink Dukovany, Maruška Capolurková, děkujeme. No a samozřejmě Řeznictví, Vašíček, Mirek Velké, Bilovice. No a taky bychom rádi poděkovali všem vinařům, protože kdybyste nám nedodali to výborné víno, nebyl by ten festival takový veselý. Takže my děkujeme Radovanovi Foukalovi, Vaškovi Horáčkovi, Zdeňkovi Janouškovi, Janovi Lukešovi, pan Miloš Michlovský, Vinselekt Rakvice, děkujeme, Michlovský Olin, Víno Rakvice, děkujeme, Réva Rakvice, Rodinné vinařství, Binder, Gregor, Straka Rostík, Vajvar Broněk, Vajvar Pepa. Ne, já jenom jsem ťukal, že zrovna paní Binderová dneska volala blahopřání, víš? Já jsem tam od toho vinaře. Zemědělské družstvo Rakvice, no a Vinstars Rakvice, Nečas Prudek. Mockrát ještě Vinopa Miloš Veselý. Mockrát vám děkujeme všem, nám moc chutnalo. Děkujeme. No a ještě něco tady máš dole? Ano, já bych úplně zapomněla poděkovat vám všem, kteří jste napekli tak výborné koláče. Děkujeme moc, děkujeme. Můžeme potvrdit, fakt. No a teď už nezbývá nic jiného. Já nevím, jestli vy dostanete taky víno a kytičku a pusinku. Možná asi jo. Máš to nachystaný pro sebe, to je dobře, tak já poprosím Míšu a Lenku, jestli ještě nás slyší, jestli to vůbec tuší, že by potom, možná po těch Mužácích, to se bude hodit. A vy se přidejte k těm Mužákům. Thank you.
všecko to pominulo, hvězdičko. Dál je, že nám na smutek zapomenu, skleníčko. Frajárečky nezavedeme na koníčka. Děláme malou přestávku, neboť musí se připravit parket. Musím poděkovat ještě předtím pochopitelně všem těm kapelám, které dnes tady vystoupily. Myslím, že to opravdu stálo za to a že ten Tufaranka Fest roku 2012 se vydařil. Vy samozřejmě budete ještě někteří pokračovat, takže děkujeme. Děkujeme Straňance, Šohajce, Stříbrňance, Moravance a domácí Tufarance. Zaslouží všichni ohromný potlesk. Vítičky, pojďte lení, Míšo. Já osobně musím poděkovat taky pořadatelům za pozvání, protože Tufaranka Fest, to je taková srdeční záležitost. A já, Karlo Vigdelvi, za perfektní moderování. Děkuji, Jeníčku. A teď si přidáme kytičku, obejmete se, děvčata. Láska je krásná věc. Tak a prosím, a teď myslím, že nakonec bude ta naše kapela, ať si společně zaspěl. Děkujeme taky, já chci taky posunout. Tak, Míšo, děkuju. Leni, ahoj. Tak, máme to tečku, ta naše kapela, Tufaranka.
Strávili zde, myslím si, že opravdu krásné odpoledne. Vám, kteří odjíždíte šťastnou cestu domů někdy na setkání, ať jste všichni zdraví v pohodě a vy, kteří tady zůstanete, jak mi Hanička prozradila, taková asi půlhodinka přestávky, než se to trošičku tady uklidí a potom prý do dvou. No ale jak jsem slyšel, uvidíme, že končí někdy v pět ráno. Ale to už samozřejmě záleží na temperamentu. Vážení přátelé, to nový CDčko samozřejmě si můžete zakoupit. Takže, ještě nejdeme, nebo? Jak jste si kupovali stupenky, tam bude to nové CDčko.